Zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u novýho videa na Bezkomprese Gaming a mě už jste tady docela dlouho neviděli. A všimli jste si určitě, že Kuba si rozjel nějakou vlastní sérii. No a tak mě napadlo, že když mám teďka chvilku času, že bych rozjel tu svoji. A napadlo mě, jak jinak, moje nejoblíbenější, že bych rozjel sérii PUBG Win, prostě solo, dokud nedám PUBG výhru jako solo, tak to budu točit. A nebudu vám točit každou hru celou, ale vždycky vám z jednoho nějakého herního večera nebo ze dvou sestříhám ty top okamžiky a kolikátej jsem vždycky skončil, aby to bylo zábavné. Není na co čekat, jdeme na to. Nezapomeňte si dát odběr, kterým nás podpoříte. Jdeme! WTF, co to zase je tohle? Bože. Jakože 7 let je už to. Pěkný. Tak jo, já budu vždycky skákat do nějakých prostě krušných míst. Dejme tomu, že třeba sem. Aha, ok. Dobře, nic trpnějšího jsem asi dlouho neviděl, ale ok. Infarkt, ty vole. Ty krásy. Kde by to šlo? Ale já budu muset jít. No ty kokos, tak to musím jít hodně teda jako. Jako tohle není dobrý. Ty vole, to vůbec není dobrý. Bože můj. Thank you.
Jo, jo. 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 Jo, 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 jo. Tak jo, dámy a panové, jak rychle tato série začala, tak zase skončila, protože já jsem hned druhou hru dal win se 13 kilama, z toho si myslím, že 3 byly boti a zbytek reální hráči. No, musím říct, že něco tak pěkného se mi asi v PUBG nikdy nepovedlo a shodou okolností to mám krásně nahraný. Takže to uděláme jinak. Já vás poprosím, abyste mi do komentářů udělali nějakou výzvu v PUBG. Třeba zabít někoho pistolkou, přežít co nejdýl bez zbraně. Cokoliv, co vás napadne za výzvu, tak mi napište do komentářů a já takhle budu pokračovat. Děkuju za zhlédnutí, mějte se krásně, příště se neviděnou, čego.